Čahoj, čas dára, nazdár u dalšího pokračování gameplay ze hry SnowRunner. Vzal jsem si tuhle tu šílenou obludu, kterou jsem trošku potunil. Chová se to, jak kdyby to bylo modovaný. Dělá to hrozný bordel. Hulí se z toho. Ale jedeme. A docela v pohodě jedeme. No, já se jenom podívám. To je totiž nějaká cesta vlevo, jo. Já mám takový pocit, že se bude dát tady někde projet. Nebo radši to nebudem zkoušet. Péče o turisty, je tam nějaký úkol přece jenom jako. Se na to podíváme. To je strašná obluda to auto. Hele, já přehodím čas. Tak něco vidíte. Ještě jsem neskoušel teda ty různý převody toho LK. Ale jako prostě to auto, co to dělá, jo. Takže mi vyzvedneme úkol a zkusíme se podívat, jestli se bude dát někde ta voda tam jako projet. Jsme to nemuseli objíždět. Prostě to jede. Zařadí to pětku, jede to furt. Tak, já tady vezmu ten úkol. Tak, přijmout. Je stejně jenom za 5 kilo. Mě jako nic moc nezajímá, úplně mě to nevytrhne. Teď se tady podíváme k té vodě. Třeba tady bude někde nějaká zkratka. Jako, vypadá to, že by tady jako něco mohlo být. Hele. Tady to vede doprava. Počkej, mrknem na to, jo? To by možná mohlo. V každém případě se potřebujeme dostat tady pro roury. Možná, že ty 4x roury bychom mohli naložit na tohleto. Mohli bychom to normálně odvíst na ten spálený les. Aspoň se minimálně o to pokusím. Protože tohle auto je docela stabilní. A bude aspoň nějaká sranda. A když už tady jenem, tak tady jsme ještě nebyli. Měli zařadit tam tu pětku a jeď už, ale... Jsem tě tady před chvíli chválil. Už jde zase jak lempl. Tak, hrabej se. Přesně. Tak. Super, aspoň tady musím objíždět. Tak. Tady je nějaká cesta. Cesta z města, 300 z místa. Jo, a jedeme přímo tady k tomu přejezdu, což je super. A tamhle máme to naše místo, kde to budeme potřeba naložit. Tak. A to dáme, ne? Střední roury 4x nahážu na tohle auto. A má to rozvezu. Si myslím teda. Třeba mi to vyvede z omylu za chvíli. Počkej, kam tady potřebuji jet? Tady nějak ztratil teďka. Tady doprava. To mi možná dal háčko. Byl furt. A moc nezastavoval. Ani nepřibržďoval. Yes. Nice. Je pěkný tohle. Se mi líbí. Jeď. Tak, tady nahoru. Můžu normálně přepnout do automatu. Jo, jsi šel do zpátečky. A to jsem ještě nepotřeba liferák. To je hustý. Tak. Se trošku jako vzdaluju od místa nakládky. Musím tady stočit vlevo. Ono to má ještě jeden motor. Jedno vylepšení a to já nemám. Já bych to tady možná mohl na ferovku normálně stočit. Čekej. Já to tady normálně stočím a projedu to tady tím bordelem.
koukám, že tohle auto si nechá líbit teďka všechno v téhle konfiguraci. Je jako docela hustý. Tak, jeď. No, asi jsem to úplně nevychytal. Koukám, že ten terén tady úplně ideální není. Jo. Počkej, tady bychom to možná mohli i rozbít jako. A pozor. Už jsme dojezdili. Fakt. Tak, pěkně. Přeskáčem. Yes. Máme tam hnedka automat. Co budem tam ho? Tak, přibližujeme se, to je dobrý znamení. To možná mohu vzít zkratku. Zde mi připadá, že se zase vzdaluju. Ne, tady to je. Já se podívám, jak ty roury vypadají, tak budeme řešit, jak to poskládáme na sebe. Já bych to fakt chtěl jako vzít všechno. To je zvíře, tohle auto. To je fakt zvíře. Je! My jsou trošku větší, ty trubky. No. Tak tohle jako úplně nedám. Tak to mám problém. To je na dvě auta s vlekama, jako. Jaký máme možnosti? Máme tady tohle. To je bez paliva. Jo. Zase budu řešit palivo. Čekej, tady nějaká. Jo, tady je terénní cisterna. Takže to bych mohl zmáknout. A druhý auto máme tady. A to je dotankovaný. Paráda. Takže my pojedeme sem. A vezmeme si na to tady Vorona. Který tady je zapadlej. To je taky dobrý. Zjistit, že mám zapadlý auto. Už takhle na začátku. A nemít možnost se tady něčeho chytit. To je taky dobrý. To je dobrý start. Tady zkusím nějak z toho vyjet. Ještě nevím sice úplně jak. A jenom se to tady propadlo. Já zkusím odpojit ten přívěs. Jestli mi to k něčemu nějak jako pomůže. To nám tu dobře začíná ten úkol. Začínat jako zapadlým autem v bahně. To je jako docela výživný. Já čekám, jestli se vyhrabe. Nebo jestli bude dělat jako komedianta. Tě, ono to vypadá, že se nechytne. Hele, to nepůjde tohle. No. Jsem docela v pasti. Tady to vypadá, že tohle kolo by mohlo, jako. Se tady něčeho chytit. A ta pravá strana, ta je úplně utopená. Tak co chytne se?
Ale ty, ono to vypadá, když tady je fakt všude bláto. A hele, se můžu tady chytit stromu. Tak. Super. Ne, zpátky do toho určitě nebudu padat. Tak. Takový divočák auto. On tady normálně zůstal v bahně. A já mám takový pocit. Já mám na tom špatný gumy. Což je jaký jako klidně možný, jo. Počkej, teďka si potřebuji vzít ten přívěs. Tak. Potřebuji vzít za sebe. Pojď, pojď. Tak. Souvne, přihodíme přívěs. Hele, hodíme tam háčko. A frčíme nakládat. Takže jedno auto bych měl vyřešený. Možná, snad. Už to jako úplně moc nevypadá. Takový pocit, že jdu blbě. Nevím proč, ale myslím si to jako. Tam jsme zase zapadli. To má fakt asi blbý gumy. A to teď nemám úplně čas řešit. To úplně teďka nemám čas řešit, ani chuť, ani náladu. Takže normálně se pokusíme tady projet. Jako kdyby se nechumelilo. A jeď ale. Jeď, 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 jeď. Dělej, dělej, vůbec nezastavuj. Vůbec nezastavuj. Tak. Dobrý. Tohle jsme projeli. No, dojedem na nakládku a pak budeme muset vyřešit ještě to druhý auto. A já je dám normálně do tandemu za sebe. Já pojedu s dvouma autama a s dvouma vlekama. Bych to nemusel jezdit na 10x. A nebo možná to udělám ještě jinak. Že já bych to mohl udělat tak. Že bych si naložil ty dvoje roury na to velký. Tak. Že bych to naložil na to velký dvoje roury a na tohle to bych dal taky po dvou rourách. Vyšlo? Máme naloženo. Tada. Můžeme vyrazit na cestu. Tohle je jako hodně hustý, ale. To musím dovíst, kdybych nechtěl. Protože s takovýmhle autem. Hele, já si musím udělat fotku. Takže jsem otravnej s těma fotkama. Ale tohleto nemá chybu. Tak, a kam my pojedeme s tím? Pojedeme sem. Tak jo. To bude docela sranda. Trošku bude asi spotřeba vyšší, malinko. Ty kráso. A proč by ne? A když tam dám to háčko, nepojede to rychlejc. Trošku to jede rychlejc. Sice je velká spotřeba. No.
Jo, takhle to pojede taky. Jenom se toho nesmím moc bát. Musím dávat bacha hlavně na ty šutry. Už se nám taky vymstili. A musím dávat pozor na to auto za sebou. Aby mi nenajel zase do nějakého bordelu. Jo, jsem úplně vychytal tady, dobře. Jedem. Jedem, pojď. Neřáď a pojď. To je divočina. Na pětku. Jedeme furt. Já jsem vybral správný auta. Nějaký šutr. Tak. Ochu, ale ty mě brzdíš teďka. Tak pojď. Musíme to odvíst. Ten Voronful řadí. Už takhle to bude stát jako hromadu paliva. Tam ani nedojedu. Hele, když mu vypnu motor, neperem líp. Asi nejce. Dobrý, tak já stojím. A už se rozjíždím. Tak. Tady pojedeme doleva. Se musím trochu nadjet. Ale nemoc, abych to nepřevrátil. Tak. Dobrý. Ne! Už je to tady, jo. Tak to moc dlouho netrvalo. Hele, mám to naložený. Zpátky. Myslím, že můžem jet. Takže na to za sebou zase nesmím být až tak moc ohleduplnej. Protože evidentně to taky nedělá úplně dobrotu. Teď je koukám na ten jeřáb. Tam jako ty roury jsou přidělaný, ale myslím si úplně jistý, jestli dobře. Tak pojď. Tak. Hrabej to sem. Svítíme si světla. Snad ten klacek uhne. Pá to, že jo. Tamhle máme cisternu s palivem. Když my máme cisternu i na další mapě. Tady dotankujeme jedno a na druhý mapě dotankujeme druhý, ať se to trošku rozloží. A já si myslím, že ono už tady moc palivání nebude. Moment. Dotankovat. Takže ono to nejde z té cisterny. Kruciál. Dotankovat. Nosič nafty. Dery speciál. Voron. Vyměnit auta. Teď ho musím připojit za sebe. A jdem na druhou mapu, jdem konečně na ten spálený les. Tak já se tady dostanu s obouma. Tak. Vypnout motor a přesunout. A jsme tady oba dva. Co více si přát? Tak. Jdeme se podívat, jak je to tady rozmístěný teda. Kde to máme vyložit? Jo, tak ono to je na jednom místě. Mhm. Tak teď vymyslet jenom nějakou cestu. Normální. Tak ona tady žádná cesta nebude normální. Takže já bych jel normálně tady. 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 A pak nějak tady. Takhle bych to jel.
Já si ho dám jenom co nejblíž k sobě. Tak já jenom doufám, že není zabržděný, jo. Takže ještě se podívej. Oj, že je zabržděný, hele, to už tady taky bylo, jo. Tak. Můžu zaháknout, zapnout mu motor. A dám si ho tady hodně nakrátko. Tak, musí mě hodně kopírovat. Ten je dobře skáčou ty roury. No to možná bylo dobrý to předělat. To vypadne z toho. To z toho vypadne. To vidím. Tak, dolů. Zkrátit a potřebuji to přitáhnout. Tak, to je ono. Přesně ono. Jaký máme čas? Mám tam jenom 6 ráno. Tak. Jdem to tam valit. Ale úplně daleko to není. Už blízko taky ne. To máme trošku z kopce. Občas si zkontrolujeme ten přívěs, si ho máme. To bude divočina. Tady to úplně lehký necítím a nevidím ani. Že by to tady bylo nějaký úplně easy. Jo, ale už to poskakuje pěkně. A už stojíme. A on je pošťouchne. Tak. Dobrý. Vždycky postrčí. Tak, tady to vezmeme doprava. To je hrozná divočina. Tady to vezmeme doprava. Hele, tady budu muset nacouváka taky. Já bych se mohl převrátit. Zpátky. Já bych to možná mohl dát. Co? Jo. Tady už je to v klidu. Tak. Tady doleva. To nevypadá, že by tady byl nějaký poděl na mě. Tak, hele, už tam valí 4. Co? Říkám, že to dovezu. Jak nic. To dovezu jak nic. Mě trošku straší to bláto. Jo. Počkej. Tak. Dobrý. No, on tam má furt 4, ne? To je blázen. A tady si potřebuji trošku nadjet. To smrdí převrácením. Takhle. Tak. Yes. Yes. Tak. Pěkná práce. Pěkně se tady jede. Tak co, pište do komentáře, jestli to převrátím. Už máme jedno převrácení. Já to nechci otáčet na kolo, ono se to na ty kolo otáčí dost mizerně. A jak je ten Derry speciál těžký, tak ten Voron jako s tím má docela problém. Tak. Tady vpravo. Jo, ten tomu dává. Yes. Je hodně pěkný tohleto. To se mi fakt líbí. Říkám správný konvoj. Ten Voron mě podjíždí zas. Jestli mě podělá ten Voron, tak budu fakt steklej.
Tak. Paráda. Tak, to tady máme z kopečka. A už se mi to trošku malinko nahoře hnulo. Snad to nebude nic hroznýho. Že to tam vydrží. Tak. Kam to je? Tamhle někam, jo? OK. 150 metrů. Jo. Tak pojď, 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 dávej. Je brutální strojov na tohle. Já vůbec přes ten náklad nic nevidím. Počkej, máme vůbec ten přívěs, máme. Tak cajk. Já už měl pocit, že jsme ho ztratili. Já se od toho cíle vzdaluju. Se potřebuji přibližovat, ale. No, ale jenom na pětku, jedem full na pětku. Tak, už se začínáme přibližovat. Pomalu a jistě. Pojď, dávej to tam. Tak, tady teda doleva. Yes. Pěkná práce. Pěkná práce. Hele už. Cíl mám na dohled. Nečekám nějakou oblož na mě. Jo, tam je klacek. Tam se musím vyhnout. Přemýšlím, kvůli to v obědu. To vzal tady, on má je takhle na férovku. Takhle. Tady bych objel tu kládu. Tak, a začal bych, ne. Tady tím popojedu, tohodle vyhodím. A nejdřív si vyřeším tohle. Tak, tady je to krásný. To je nějaký super čupr most. No, tak jsem se těšil. Jo, zpráva nákladu. Roury. Jedny. Roury druhý. Máme. Chcípnem. Vyměnit. To už nefunguje, už jsem moc daleko. Voron. Zpráva nákladu. Vyložit. Yes! A je to tam. Máme další úkol z krku. Tak jo, tak zdaru dalšího dílu. Pokud si dokoukal až sem, dej palec a mrkni na moje další videa.